Strana 15, cvičení 5C, přečteme si zadání. Narýsujte kružnici T se středem S a průměrem 60 mm. Takže náčrtek, mně se tam nelíbí ten průměr. Kružnici T se středem S, takže nejdříve rýsujeme střed, potom kružnici, ale náčrtek je od ruky. A teďka pozor, průměr, to je tohle a to je 60 mm, čili D rovná se 60 mm, jenže to bychom tu kružnici nesestrojili. My dáváme do kružítka, bereme poloměr, čili poloměr polovina 30 mm. A já už teďka vím, jak to narýsuji. Takže náš čerté konstrukce. Tak, nejdříve ten střed S, pravítko, kružítko a teďka 30 mm, což je kolik centimetrů? 3, 10, 20, 30. Tak, tak nějak, dobře. Tak, zapíchneme přesně do středu, Obkroužíme a jo, M. nazývá se T, pozor, nevzal jsem si tušku. Tak, no a to by bylo. A teďka ten zápis. Takže kružnice T se středem S a poloměrem 30 mm. Výborně. No já si myslím, že jsme se tady na této stránce a tímto cvičením hodně zdokonalili v rýsování kružnic.